Nikolo, takhle si ublížíš. No se žere. Vyť jo. To je hnusný. Vyť oni to úplně normálně žerou. To je u nich normální. Někdy se mi to jejich zblíkání zdá trošku dlouhý. Ne, teď mě nebyla. Jak dlouhý to bude trvat? Já nevím, dokud to nesežerou úplně. To dělá. To ale já budu mít za chvilku asi vybitou baterii. Počkat, to jako takhle. May it be an evening star shines down upon you. May it be when darkness falls, your heart will be far you are from home.
One true time I hold.